Takže Trnava je na startovní čáře a já jsem opravdu zvědav. Tým, který v Letohradu dával 17.09, kolik zaběhne dnes tady na této dráze. Jsou tady příznice tohoto týmu. Závodníci na místech, připravte se. Pozor. A máme odstartováno, tým je na dráze, pěkný košíček, náběr zhruba 6. vteřině příraz, voda ze stroje, 8., 9. vteřinka, je to dobře rozběhnuté, proudy dobíhají a sevcik je velice rychlý a máme tu 16.77, první 16 je na světě, pravý proud 16.70, takže my děkujeme. Samozřejmě posouváme tento tým zatím do průběžky na první místo a 16.77 je zatím skvělý výsledek.